Nejve, hele, neměli bychom natočit něco na neděli, nějaký video? Počkej, počkej. Jo, já si myslím, že by byl největší čas, akorát napadá tě něco, co bychom mohli dát. Ty jo, vůbec nevím. Nechci zkusit třeba nahodit nějaký storíčko, když tě třeba poradí lidi. To je dobrý nápad. Tak čau lidi, já vás vítám u novýho videa, dneska to bude trochu jiný video, dneska si dost popovídáme, bylo dost videí svitek, takže dneska se podíváme zpátky do minulosti na to, jak to se mnou bylo na začátku mý kulturistický kariéry. Vemte si něco dobrýho k jídlu, připravte si něco dobrýho k pití, jako já, a jdeme na video. Máme tady první fotku, jak můžete vidět. Poslouchal jsem Justina Biebera, takže i o to se odvíjel můj styl oblíkání a dělání účesů. Bylo mi tady 14 a už jsem tak postupně přestával s fotbalem. Už v té době jsem začínal dělat nějaký kliky, ale tady můžete vidět skvělý outfit, vansky, skinny jeans, který jsem nakupoval v dámském oddělení, aby byly co nejvíc úplý. Že jste to někdo dělal, tak já nejsem jedinej. Do toho můžete vidět super tílko. Od téhle doby mám trochu takovou averzi na tílka, protože jsem je nosil v téhle době, kdy jsem měl takovýhle ruce, a teď, když si vezmu tílko, tak se v tom necítím pořád dobře a mám skoro 90 kg. Ale každopádně tohle je první fotka. Justin Bieber, David, 14 let, a můžeme jít veselé dál. Další fotku dáme zase z mých 14 let. Tady mě můžete vidět čerstvě po sprše. Ale účes jsem si na fotku musel udělat. Měl jsem nově foťák, si myslím zrcadlovku. Fotil jsem se na to, víš. Prostě v té době, jak to bylo, teď jsem neměl pořádný telefon. A můžete vidět už náznak super příšních svalů, kdy jsem cvičil podle kámo Freddyho Krýla. Takže zdravím tě, Fredouši, tohle zvíře si udělal ty. Ne, fakt to se byl sklapovačky a byl jsem takový klasický klouček, co chtěl. Břišáky, jo. A je to tak, určitě to znáte. V 15 letech přišla další éra účesů a byl to takzvaný palmolive. Co bych vám k tomu řekl, no? Jak můžete vidět, já jsem na té hlavě měl vážně všechno. Už tam byl lehký náznak tricáku, břicho už taky trochu lezlo a myslím si, že to bylo na správné cestě. Tady mi bylo 15 let, jak můžete vidět, žilo na bicáku hodně ve stylu, a myslím si, že to bylo tak týden potom, co jsem začal chodit do fitka. Takže vidíte, že potenciál tam byl. Napiju se a pokračujeme dál. Tady jsem byl na intru, 16 let. A David v kuchyni, jak můžete vidět, připravoval jsem si svoje kuřecí a rejži. Jak jsem vám říkal, na tom intru byl hrozný příkon. Takže já to maso jsem fakt reálně dělal třeba hodinu a půl. Vařil jsem tam tu rejži taky tak 2 hodiny dohromady, takže bylo to zajímavý vaření. Dobrá zkušenost, tenhle sporák po chvíli odešel a naši mi koupili novej. Když vás rodiče budou podporovat, tak si toho sakra važte, protože ne každý má takový rodiče, kteří ho v tom pochopí, podpoří ho, ale když je máte, tak si jich sakra važte, jako si jich vážím já, a vím, že díky nim to má smysl. Pokračujeme dál. 16 let a bicáky už, bicáky rostly. Jo, viděl jsem v tom, že to má fakt smysl, protože jak jsem začal chodit, tak tělo začalo reagovat dost dobře. Ty ruce začaly reagovat dobře a ty mi rostou doteď, takže tam jsem viděl, že to půjde. Teď jsem si úplně uvědomil, že dneska jsem byl na fyziu, takže tady na tom krku to není cucflek, je to cucflek od Jiřiny, od Baněk z fyzio, takže jenom tak, aby nevznikly nějaký fámy. Teď bych se přesunul na mých 17 let, a vlastně na část, kdy jsem
oslovil Míru. To vlastně byla fotka úplně poprvé, kdy jsme se viděli s Mírou, kdy jsem tam pouzoval a bylo to vtipný, protože den předtím jsem se totálně najedl, protože jsem dělal věci typu každý víkend můžu jíst, ale jako extrém, takže jsem totálně najet, protože jsem si myslel, že půjdu rovnou do diety. Jsem přijel za Mírou fakt takovouhle hlavu a první co mi řekl, ty chceš být fyzik? Říkám, no, asi jo, víš co, tam takový nafoukli balón a už jsem tam šel. A tak jsme se poznali s Mírou a vznikla naše spolupráce. Tady můžete vidět první fotku, kdy jsem byl po týdnu s Mírou, kdy jsme se domluvili na objemu a začali jsme naší první přípravu na jarní sezónu. To byl nějaký lehký objem v těch 17 a přesuneme se rovnou na únor. Únor, kdy už ta forma začínala vypadat pro mě dost dobře. Myslím si, že cvičíš nějakou dobu, jo, vidíš nějaký progres, ale ještě si prostě neviděl třeba proužky na ramenu. A tady si vím, že to bylo pro mě úplně wow, víš, už máš viditelný břicho, ramena už se začaly proužkovat. Říkal jsem si OK, to by mohlo být fajn. Můžu se rozloučit s únorem a přesouváme se na březen, kde mi bylo čerstvě 18 let. Ne, fakt už to začínalo vypadat dobře, ale už jsem měl dost hlad, protože moje první dieta byla na vlnách. A vím si, že já jsem nikdy nedržel jako nějak pořádně jídlo. Začal jsem nějaký objem, pak skočíš do těch vln a bylo to pro mě docela složitý. To neříkám, že ne. Fotka z dubna, kde tohle bylo v pondělí a v neděli. A předtím, než jsem měl na Inter, tak mi přepl. Jako silně mi přepl takovým způsobem, že jsem šel k Vietnamcovi a vykoupil jsem mu všechno. Fakt jsem si nakoupil paštíky, úplně blbosti, paštíky, rohlíky, sladkosti, všechno jsem to sněd. Ale já prostě neumím lhát, nebo nelžu lidem, který mám rád, takže jsem Mírovi to rovnou napsal. Prostě jsem z toho byl špatný, víš co? Další den jsme dali jenom 50, ale tohle právě, tohle z toho vzniklo, no. Tak tohle bylo týden do závodu, kde jsem si byl vybírat své první plavky. Zvolil jsem červený a byla to dobrá volba. Teď už se přesuneme do superkompenzace. Tohle byl 2-3 dny do závodu. Ta forma už byla sakra štíplá. Tady už to máme 2 dny do závodu. Tělo bylo vyždímané, to bylo taky 2 dny do závodu. Když jsem byl ve škole, nechtěla mě učitelka kámo to nechat sníst jídlo, ne? A tam jsem to měl prostě napsaný od Míry přesně časy. Víš, že prostě, ale 8 máš vejži. A já říkám, můžu se jako najíst, že to mám na závody, ne? Ne vůbec. Tak jsem šel, tak tam jsem si to pronesl na záchod. Strčil jsem si to za kalhoty. Sedl jsem si na záchod a tam jsem si to, víš, co jsem jim úplně podělal. Teď už si ukážeme rovnou nějaký fotky ze závodu. Tady si dáme první. Pozadí můžete vidět soustředěnýho Míru. Tady můžete vidět super vibe na závodech. Dál tady máme fotku zad se Sergím. To bylo před finále. To bylo na 18 let, to nebylo vůbec špatný. Šel jsem vlastně první závody BFC Cup. Jako dorostenec jsem šel muže. A jak můžete vidět, vyhrál jsem, no. Když jsou první závody a padlo tam první místo. Dobře jsem zapouzoval, takže jsme to s Mírou sebrali, jo. Takže první místo, samozřejmě já jsem byl rovnou mistr světa, že v hlavě. První závody, vyhraješ muže. No, další závody mi ten hřebínek trochu spadnul, no. Mistrovství Čech, dorostu a juniorů, tam jsme to stáhli ještě víc. A porotě už se to nelíbilo a skončil jsem třetí. Nevím, asi to byl pro mě fakt silný neúspěch, že jsem prostě myslel, že jsem zklamal jako lidi a tak a nesem to docela špatně, protože já nemím prohrávat. Myslím si, že jsem byl třetí v dorostu i třetí v juniorech, to je jedno, ale prostě pro mě to byl neúspěch z toho, že já jsem vyhrál BFC Cup, byl jsem mistr světa a pak přijdeš sem a tady už jsem se prostě nelíbil a dopadl jsem tak, jak jsem dopadl. Dál už se můžeme kouknout jenom na mistrovství České republiky. Tam už jsem to měl těžce někde. Kompenzaci jsem už nejel. Ten týden jsem
fakt je. Jsem se prostě, víš co, jsem se najet a říkám, jo, tak jedu na poslední závody. A tam jsem skončil taky třetí. Takže to bylo docela v pohodě. Taky jsem si užil. No, takže to byla moje první závodní sezóna. Závody máme za sebou a podíváme se na poslední fotku. Tady mi bylo 19-20. Si myslím, a byla to... Si myslím, moje největší váha v té době 93 kilo. Není to moc, teď mám třeba kolem 90 kilo. Ale jak můžete vidět, tak to bylo. V pořádný kvalitě teda, ne, byl jsem otekl jako prase. To jsem se bál, že se mi stane teď po závodech, že ne. Oteče ksicht, ale ten si držím pořád dobře, váha jde nahoru, takže teď to jde tak, jak má, ale tady to nešlo. Tady si myslím, že tady jsem chodil i trochu do města. Ten alkohol není dobrý a prostě jsem vypadal jako prase, co si budem to. Objem dělá dojem, ale ne, když vypadáš jako prase, jo. Takže všeho s mírou. Cvičte s mírou. Ne, cvičte se. Já si myslím, že tímhle bychom to mohli uzavřít, jelikož tohle byl takový pohled do minulosti. Teď víte, jak vypadám. Celou přípravu jste si se mnou prošli. Já jsem moc rád, že jste tady se mnou byli, že jste se podívali do minulosti se mnou. Doufám, že jsi dal like za tu dobu, co jsem ti tady povídal. Doufám, že jo, doufám, že jsi se dobře najel. Já vám děkuju, lidi. Bylo to trochu něco jiného. Dejte mi vědět, jak se vám to líbilo. Mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. To je úplně teplý, ne? Já jsem to řekl tím hlasem. Fitness lifestyle. Fitness lifestyle, brácho. Tak jsme se poznali s Mírou a začala naše spolupráce. Předně ještě znovu a začala naše spolupráce. Tak jsme se poznali s Mírou a začala naše... Tak jsme se poznali s Mírou a začala naše spolupráce. Šidole, nemůžu to říct, kámo, proč mi to je strašně těžký. To musíš prodejchat. Tak jsme se poznali s Mírou a začala naše spolupráce. To je furt takový divný, počkej. Tak jsme se poznali s Mírou a začala naše spolupráce. Jo, no, ještě jednou. Okay. S Mírou a začala vlastně naše spolu. Skalo, mě úplně přeskočí, úplně jsem najednou cizinec, ne? Poznali s Mírou a vznikla naše spolupráce. No, stačilo provodit svou kamo, tuhle větu, tak na 7x to si to děláš.